těším na opening a už jsem to otevřela, sorry. Tak, tady máme kapibaru a já bych chtěla tuhle dostat, tak jdeme na to. Tak, tady máme pytlík a máme tu Návod. No. To není návod, to je spíš kolik jich tam je. Máme tady kolik jich tam je, ale to mě úplně moc nezajímá. Tak, jdeme si to otevřít. Ano. Lidi, co si myslíte, že dostanu, napište do komentů. Pokud to půjde. A dostala jsem Králíčka. králíčka. A to je taky roztomilý. Ten je strašný. Tak jo, tak čau u dalšího videa. Ne, Čus. ještě ne. Ne, tak ne. Škoda. Počkejte. Ale Já no, vám tak ještě trošku ukážu, divný. jak si to dá na mobil. Normálně to takhle odloupneš a potom to přilepíš na mobil. Čekejte lidi, co musím vyndat. Jdeme ho tam dát. Takhle ho tam nandáte. A je to, A máte tam kapibarku hezkou. je to nádhera, víte. Napište Tak jo. do komentářů, koho byste chtěli a jaký je hezký. Jednička. Dvojka, kterýho jsme dostali, je tady. Ano. Trojka. Trojka je Čtyřka. normální. 5 nebo 6. Napište do komentů. Ahoj. Napište číslo.